Silné poválečné ročníky odcházejí do důchodu a tak ve stavebnictví ubývá kvalifikovaných a zkušených lidí. V oboru se zároveň uplatňují drony, virtuální realita nebo 3D tisk. Digitalizace je zde ovšem zatím jen na začátku. O budoucnosti stavebnictví budou dnes hovořit Roman Voráč, ředitel technického vývoje nebo rozvoje ve skupině Sudob. Patrik Minx, manažer Autodesku, zodpovědný za klíčové zákazníky. A Ivo Vrbka, výrobně technický ředitel Metrostavu. Dobrý den. Dobrý den. V jakém stavu je dnes stavebnictví, pánové? Z pohledu využití informačních technologií v moc dobrém stavu není. Technologie samozřejmě používáme, počítače má každý, minimálně v mobilním telefonu, ale to využití je na základní úrovni, na mechanické úrovni. Chceme nakreslit čáru, tak zadáme bod A, zadáme bod B a máme čáru. Obdobně k tomu přistupujeme, když tvoříme tělesa, obdobně k tomu přistupujeme, když pracujeme s daty. Ale počítače toho umí dneska skutečně mnohem víc. Pane Vrbko? My při realizaci staveb se potýkáme s těmi problémy, které jsou, bych řekl, asi už dneska zmiňovány poměrně často a jsou známy, jako je nedostatek kvalifikovaných dělníků, jako je klesající úroveň absolventů vysokých škol, jako je špatná legislativa, možná dneska i mediální obraz stavebnictví, ale i přes tyhle ty všechny problémy, které stavebnictví má, tak se nám pořád daří stavět ty nejsložitější stavby, pokonáváme se se zahraniční konkurencí, jsme schopni stavět složité stavby v zahraničí, čili já z tohohle pohledu jak si věcně vnímám tu situaci jako poměrně dobrou a s těmi problémy se musíme v čase vypořádat. Chcete své předřečníky nějak doplnit, pane Voráči? No, v podstatě tak, že se staví, to můžu potvrdit, zaplať pán Bůh vlastně za to, že stavíme. A na druhou stranu se staví dlouho, trvají dlouho schvalovací procesy. Ty stavby možná, řekněme, v finále dosahují daleko vyšších řádů finančních, než bylo původně plánováno. A ono to vlastně koresponduje trošku s tím stavem toho stavebnictví, s, řekněme, podhodnocováním přípravy, s přípravou na realizaci, na čiž vlastně navazuje ta realizace jako taková. Takže to má vlastně jakoby za důsledek to, že ty schvalovací procesy trvají neúměrně dlouho, ta realizace jako taková v podstatě musí řešit problémy, které nebyly vyřešeny v rámci přípravy, a trpí tím víceméně vlastně ten investor jako takový, to znamená stát ve veřejných zakázkách. Já jsem v tom úvodním proslovu řekl, že ve stavebnictví se uplatňují roboti, cloudy, různé GPS lokace a další technologie. Měl jsem pravdu, když jsem tvrdil, že digitalizace je v oboru teprve na začátku. Je tomu skutečně tak? Nebo jakou roli vlastně hraje? Já myslím, že všechny ty technologie, o kterých hovoříte, se používají, ale používá je někdo někde, někdo víc, někdo míň, a to skutečně komplexní nasazení těch moderních technologií opravdu chybí. My jsme se za posledních 20 let dostali od kreslení ve 2D, od kreslení čár a kreslení ploch k tomu, že vytváříme modely těch budoucích objektů, ať je to budova, nebo je to silnice, most nebo železnice. Ale už jsme se nenaučili nebo nevyužíváme všech možností, které ten model pro nás má a případně data, která k tomu modelu dokážeme připojit. My si maximálně s tím modelem otočíme, podíváme se na něj z různých stran, případně ho řízneme, podíváme se dovnitř, ale to využití, které ten model nabízí, to není. Mimo jiné, i vznik toho modelu je v podstatě manuální. To znamená, my manuálně vytváříme ten model, jako bychom ho stavili, místo toho, abychom využili těch technologií nějakých, řekněme, postupů nebo algoritmů, které ten model vytvoří na základě nějakých okrajových podmínek. Tohle chybí. To je možná jedna věc, jak vytvořit informační model, ale druhá věc je, že tady digitalizace ve stavebnictví se spíš týká, řekl bych, těch procesů, které nad těmi daty, řekněme, chceme nějakým způsobem zrealizovat. A možná ty procesy v tom stavebnictví my všichni nosíme v hlavách. Každý v té hlavě nosí trošičku jiný proces, aby fungoval, řekněme, ten či onen obor. Ale není to standardizováno a my vlastně tou digitalizací nejdřív potřebujeme ty procesy nějakým způsobem nastavit, standardizovat a pak můžeme nastavovat tu digitalizaci těch procesů. A to je vlastně ta digitalizace.
vytváříme informační model, v podstatě vytváříme data dneska. No a pak je otázkou, jak s těmi daty efektivně pracovat, protože digitalizace ve stavebnictví není o vytvoření dat, ona to je o té práci s těmi daty. Když si představíme životní cyklus nějaké stavby, které všechny procesy, o kterých jste hovořil, by za nás ty zmíněné IT technologie mohly řešit? To je téma, kterým se zabýváme poslední, možná řekněme 2 roky, jako velmi intenzivně. A to je přesně tak, jak říkal tady kolega, my jsme došli někde na tu hranu, kdy umíme ty technologie ovládat, používáme jak drony, všechny možné variace využití GPS, 3D tisky, automatizujeme kde jakou výrobu, to všechno jakoby umíme, ono to všechno nezapadá, úplně do sebe. A teďka umíme všechno nakreslit, umíme udělat modely, umíme s ním otočit, tak všechno to, co tady jaksi zaznělo, ale my v tuhle tu chvíli potřebujeme, aby část lidské práce ty IT systémy jako nahradily. A to myslím ve všech fázích stavby, jak ve fázi projekce, tak ve fázi přípravy stavby v inženýrské činnosti a úplně stejně tak u nás v rámci realizace. Čili tam všude ten prostor pro to, aby část prací převzali stroje, převzali počítače, převzala IT technologie, tak je prostě veliký. Co je vlastně cílem využití? Těch cílů je samozřejmě celá řada. V té úvodní fázi můžeme říct, že jde o eliminaci chyb. Každá stavba sebou nese celou řadu chyb a problémů a informační technologie se je snaží vyřešit, respektive umí je vyřešit. Takže pak, když je samozřejmě použijete správně. To je možná první moment. V tom druhém momentu je to nahrazení lidské práce. My chceme, aby se projektant, architekt nebo kdokoliv, kdo ve stavebnictví pracuje, aby se soustředil na ten svůj obor, na to, co vystudoval, a ne na to, aby polovinu své pracovní doby vynášel 2D výkres. To může dělat ten stroj. Takže hledáme cestu, nebo máme cestu pro automatizaci. A ve finále hledáme cestu k té nejlepší možné variantě návrhu. Jde o to, aby ten budoucí objekt vypadal tak, jak může vypadat ze všeho nejlíp. Jestliže si definujeme kritéria, respektive jestli projektant, architekt nebo kdokoliv jiný definuje kritéria, tak my hledáme tu nejlepší možnou variantu a s tím nám ten software může pomoct. Může být právě digitalizace příležitostí, jak stavebnictví jako obor zatraktivnit, proměnit, možná zefektivnit, přitáhnout mladé lidi? Z mého pohledu určitě minimálně určitá skupina mladých lidí je komfortní ve využívání informačních technologií. Narodili se do virtuální reality, narodili se do počítačových her a my jim potom mnohdy ve stavebnictví nabídneme prostředí, když to trochu přeženou, 90. Proč by je to mělo zajímat? Proč by do takovéhohle prostředí měli jít? Pokud jim na druhou stranu to prostředí zatraktivníme tím, že budou mít k dispozici tu nejmodernější technologii, tak věřím tomu, že nám to vrátí, že mohou být tím tahounem inovací v každé firmě. Tak ono to víceméně začíná, když se ten mladý člověk rozhoduje po základní škole, kam se vydá, jaký obor zvolí. A v tomhle je potřeba teda na tom, myslím si, že výrazně zapracovat, aby ty lidi, které vychází z těch základních škol nebo z těch devítek, už předem věděli, že to stavebnictví je natolik atraktivní obor, že má smysl se tím zabývat. Vám se třeba v Metrostavu daří, u vás asi může fungovat i silná značka, ale daří se vám lákat mladé talenty? Já si myslím, že se nám to relativně daří, ale není to dáno jen tou značkou, ale nějakou dlouhodobou prací, kdy my se snažíme být aktivní už na učilištích, na středních školách, na všech univerzitách. A v současné době, jak tady říkal kolega, my se zabýváme nějakým programem, který chceme připravit pro to, abychom motivovali už žáky základní školy a jejich rodiče, aby ty děti posílali na technické školy. Samozřejmě tu danou fázi neovlivníme to, jakou školu si vyberou, jaká bude další jejich cesta, ale vidíme v tom nějaký smysl, jak ten současný stav nějakým způsobem zvrátit a lidi, nebo ty mladé lidi přitáhnout k technickým oborům. A popravdě to ovoce budeme sklízet za 8 let. Informační model budovy, nebo chcete-li digitální modelování staveb. Můžete tento pojem
divákům, laikům blíže vysvětlit, přiblížit a říct, jaké jsou jeho hlavní přednosti? Tak já můžu začít z té přípravy, protože jsme v podstatě první, kdo začíná ty data tvořit. To znamená zpracování projektové dokumentace. Víceméně projektová dokumentace jako taková je nějaká směs informací, které mají následně sloužit pro realizaci. V tom slova smyslu se to nemění, akorát ty informace, které tvoříme víceméně, jsou strukturované, jsou, řekněme, formou jakýchsi dat a jsou transformované do 3D modelu. 3D model, co je asi všichni známe, a v tom 3D modelu každý prvek sebou nese nějaké informace, nějaké parametry a řekněme, vytváříme databázy. A ta databáze je víceméně základ pro všechny ostatní fáze, kdy je s těmi daty prostě jenom nakládáno, pracováno, ty data se aktualizují. Ať už to přechází přes realizaci nebo následnou správu a údržbu. Když si představíte ten 3D model, o kterém kolega hovoří, tak k němu mohou být samozřejmě připojeny i další dokumenty, ať jsou to 2D dokumenty, výkresy, anebo jsou to další dokumenty. A je to jakýsi jeden zdroj pravdy. Na rozdíl od toho tradičního způsobu, kdy si každý vytváří tu svou dokumentaci a ta se nějakým způsobem předává, tak ten jeden zdroj pravdy, ten model, by měl sloužit k tomu, abychom se k němu připojili, abychom pracovali stále s aktuální verzí toho dokumentu, respektive toho modelu, a aby k tomu měl přístup ten, kdo ten přístup má mít nebo může mít. A tím zase zjednodušíme celou komunikaci a sdílení informací, která v rámci celého procesu je jednou z těch věcí, kde stavebnictví pokulhává. My to vnímáme trošku jakoby ze široka. My nepovažujeme BIM jenom za 3D model s nějakýma informacemi. Tam není přeci nikde jasně dáno, že BIM musí být model nebo model ve 3D. Je to prostě nějaký soubor informací, který mají mít nějakou předem dohodnutou strukturu a s tou strukturou se má nějak pracovat ve všech fázích. A ta problematika je prostě strašně široká. A je to celospolečenské téma, není to jenom téma, který by se týkalo jako stavebních projektů. Když se podíváte kolem sebe, tak stavebnictví je skoro všechno kolem a my bychom tohleto všechno měli umět obvalit nějakýma informacema a s těma bychom měli umět od počátku do konce všichni jednotným způsobem jako pracovat. A já můžu říct, že my jsme jako realizační firmy, projektantské firmy, technologické firmy, tak jsme všichni v zásadě na jaksi postupné zavádění těchto věcí připravení, ale my jsme jenom jako zlomek té celé společnosti, která se na to musí uspořádat celá, jo, včetně úřadů a celý státní správy a podobně. Já bych ještě doplnil možná jednu věc, BIM skutečně není jen model a nejsou to jen ty informace, je to v zásadě celý proces. Je to proces, jak s těmi informacemi pracujeme. Je to taky o lidech, kteří se toho procesu účastní. Takže je to na jedné straně proces, na jedné straně jsou to lidé a na té třetí straně jsou to technologie, které k tomu používáme. Jste chtěl něco dodat, pane Vráč? Tam možná spíš víc sedí ta digitalizace, než ten BIM. To je to, o co bychom se tady spíš měli snažit. To znamená informační model, společné datové prostředí, práce s informacemi, efektivnější spolupráce. Je to, řekněme, nový standard stavebnictví, ke kterému bychom rádi všichni směřovali. Lze nějak kvantifikovat? Kolik třeba díky využití té metody BIM nebo když půjdeme nad to digitalizací, lze na nějaké konkrétní stavbě, výstavbě nebo správě nějaké stavby ušetřit? Lze to takhle? Samozřejmě je jasné, že bude záležet na typu, ale pokud lze dát jako příklad třeba nějaké kancelářské budovy nebo silnice nebo železničního projektu, lze to říct? Je relativně málo projektů proběhlo tou fází, že by byly v BIMu vyprojektovány a nakonec byly i za využití technologií BIMu zrealizovány. Těch projektů je jako velmi málo, my jsme jich realizovali několik. A mohu říct, že samozřejmě své přínosy to má a zejména v té fázi, kdy se ta stavba připravuje, je někde ve fázi zahajování a je možné
ověřit celou řadu nebo možné promítnout všechny technologie budovy do jednoho a provést kontrolu kolizí, kontrolu návazností na okolní zástavbu, na sítě a podobně. A tam lze celou řadu chyb jak si odhalit už v této fázi, ne až v průběhu výstavby. A z tohohle titulu lze určité úspory snížením té chybovosti lze kvantifikovat. Čili tam jaksi jednotlivá procenta lze najít. Já možná na tuhle otázku se snažím sám najít odpovědi, protože komunikuju obecně se zadavateli a s investory a oni taky hledají víceméně ty finanční důvody a úspory, proč se touhle cestou vydat. A já mám takovou, řekněme, teorii. Dnešní projektová dokumentace se pohybuje okolo 3 až 5 % z investičních nákladů stavby. Je to na typu stavby nebo na typu, řekněme, zadání, rozsahu a tak dále, ale je to zhruba okolo 3 až 5 %. To je ta standardní projektová dokumentace. A když se bavíme o, řekněme, projektové dokumentaci metodou BIM nebo digitalizační, tak se bavíme o nějakém navýšení zhruba o 30 % té dokumentace, to znamená, nebavíme se už o 5% investičních nákladů, ale třeba 7% investičních nákladů. Nicméně to víceméně stojí vlastně to zkvalitnění, ta definice rizik, to, že se snažíme odstranit ty rizika dřív, než vlastně nastanou v rámci realizace, čímž se snažíme uspořit víceméně ty dnešní více náklady, které většinou v rámci realizace jsou, a to se pohybuje okolo 30% investičních nákladů. To znamená, my se tady bavíme o úspoře 2%, které musíme investovat do té přípravy oproti té realizaci, jestli mi rozumíte, jestli se vyjadřuju srozumitelně. Zásadní úspory potom může přinést až taková digitalizace celé ty společnosti na nějakou úroveň. Tam potom ve chvíli, kdy budeme schopni všichni komunikovat nad jedněma datama, budeme všichni schopni nějak vytvářet, bude na to umět reagovat ta příslušná státní správa, tak tam si myslím, že se dá celá řada těch vnitřních ztrát odstranit nebo výrazně snížit. A tam já si myslím, že jsou teprve ty úspory, jo. Takže tam nás teprve čekají někdy za dlouho. Chcete k tomu něco dodat, pane Minksy? To, co vidím, je, že je to taky proces, že první projekt pro naše zákazníky vypadá trochu jinak než ten druhý a třetí, ale ve finále to končí tím, že když se to firmy naučí dělat, tak obvykle se nevracejí zpátky, nebo nevím o tom, že by se pak chtěli vrátit zpátky, protože si v tom procesu najdou tu správnou cestu a ty přínosy, které to má jak pro celý projekt, tak pro ně samotné. A teď bez jakýchkoliv procent prostě vyhodnotí si to tak, že celý ten proces je prostě lepší. Jenom drobnost, to naučit se to dělat, no, o tom bychom asi mohli polemizovat, co to znamená. Myslím si, že nikdy nebudeme schopni ani z 90% využívat potenciálu digitálních technologií. Ale na druhou stranu, pokud se opravdu budeme bavit o tom, že ta firma se má připravit na tu digitalizaci a že má, řekněme, docílit jakýhosi zefektivnění v rámci výroby, tak je to dlouhodobý proces. Je to proces v řádu, řekněme, přípravy třeba 5 let. Kdy ta firma jako taková opravdu přejde z toho standardu na ten standard té digitalizace. Nevím, jak je to z hlediska realizace, ale myslím si, že to je v podstatě podoba. Ne, u nás je to stejné. Tam určitě to je takovýhle nějaký horizont a pak zase říkám, a pak zase narazíme na ty my nežijeme jako ve váku, ve skleníku a narazíme na to celé široké okolí a tam si myslím, že ta transformace bude probíhat jako řádově déle než jako u nás v těch firmách. Tam to tak jako je. Ale není to nula nebo jednička, je to někde začnete a postupně zavádíte věci, které vám s tím projektem nebo celému procesu pomáhají. A ve finále dojdete někam, pravděpodobně ne k těm 90%, ale nechceme zůstat u 10% nebo 20 nebo 30, kde jsme pravděpodobně dnes. Aktuálně platná koncepce vlády České republiky říká, že od roku 2022 by se všechny nadlimitní veřejné zakázky měly zadávat a tedy i zpracovávat a spravovat pomocí metody BIM. Je to podle vás reálné? No,
Ne úplně všechny věci z té koncepce se daří plnit tak, jak jsme si možná kdysi říkali, když jsme ji vlastně sami tvořili, tu koncepci. Když si vezmeme, že rok 2022 je za dveřmi, v podstatě za 2 roky jsou k dispozici jednotky, řekněme, metodik nebo standardů, které už asi můžeme nějakým způsobem využívat, tak je potřeba si uvědomit, že celý ten mechanismus musí projít vlastně tím zkouškovým obdobím. Nelze tady standardizovat něco, co vlastně si nejsme úplně jistí, že bude fungovat. Čímž si říct, že chybí mi tady trošku, řekněme, průnik s tou realitou, s tou praxí, možná jakási intenzivnější diskuze s tou soukromou sférou, ať už to je zástupce toho projektanta nebo toho zhotovitele, a průnik s těmi pilotními projekty takzvanými, protože ty pilotní projekty by víceméně měly otestovat to, co se někde vytvoří, možná by tomu měli dát nějaký rozumný základ, aby se na nich dalo tvořit, a až následně můžeme diskutovat to, co je potřeba standardizovat nebo ne. No, to tady zatím probíhá víceméně tak trošku obráceně. Nejdřív tvoříme standardy, až následně doufáme, že ty pilotní projekty budou funkční dle těch standardů. Bych možná doplnil pilotní projekty. Tady jsou na mysli projekty, které dneska v zásadě běží pouze pod Státním fondem dopravní infrastruktury, kterých je jako několik málo. Když bychom se měli bavit o tom, že od roku 2022 všechny nadlimitní zakázky mají být takto vypsány a realizovány, tak těch projektů bude každý rok takových bude, nevím, v řádu hodně desítek, možná nějakých jednotlivých stovek. A tady celé té odborné komunitě nebo tomu stavebnictví, tak budou chybět vůbec nějaké zkušenosti a jakákoliv zpětná vazba z využití těch technologií pro to, aby ty projekty mohly být vůbec takhle úspěšně vypisovány. Jo. A dneska těch několik málo projektů, které jsou pod SFDI vypsány, tak v tuhle chvíli nepočítají s tím, že by následně ve stejném modelu měly být zrealizovány. Jo. Čili jsme úplně na začátku a už jenom z toho důvodu se zdá, že tenhle ten termín není reálný, protože prostě ta doba na to nenazrála. Pozitivní na celé věci je ale to, že ten proces začal, že se vyhlásil nějaký termín, a z našeho pohledu je možná fajn to, že velcí hráči, ale i ti střední a mnozí menší do toho procesu začali nastupovat. Tak jak tady zaznělo, to naučení se využívat, ten proces netrvá rok nebo pár měsíců, je to záležitost několika let, a to všichni na té straně projektantů nebo většina projektantů realizačních firm pochopila. Kde trochu vidíme díru, jsou investoři, a to nejenom ti státní. Ta dynamika není taková, jaká by asi měla být. To je potřeba si ještě uvědomit, jenom že to stavebnictví nejsme jenom my tady zástupci velkých společností, který jsme v té digitalizaci, řekněme, na špici, ale ty tendry za těch podmínek by měly vypisovat veškeré jako kraje, obce, těch investorů je celá řada, kde ta úroveň těch znalostí v tuto chvíli je úplně na nějaký základní, a stejně tak se toho následně bude účastnit celá řada firem, a tam je to prostě, tak tam ta úroveň toho, kam oni do dneška došli, je taky úplně na začátku. A v porovnání možná nás s východní Evropou jsme možná maličko popředu, a ten termín 2022 je ambicioznější než jinde, ale v porovnání se zeměmi, které jsou na sever nebo na západ od nás, jsme pozadu, to je potřeba taky říct. A to, co vidíme právě na západ a na sever od nás, tam už to nikdo neřeší, jestli BIM ano nebo ne. To je dané, oni už se zabývají tím dalším krokem. Jak silným trendem je ve stavebnictví důraz na udržitelnost? Z mého pohledu zase se vracíme na začátek, protože to, že nevyužíváme všechny možnosti, které v technologiích máme, se odráží i na tom, že možná není tak jednoduché udělat objekt, který je trvale udržitelný. A na druhou stranu máme ty
ty nástroje, které nám umožní udělat různé analýzy. A jsou to analýzy oslunění, jsou to analýzy natočení k severu, jsou to analýzy toho, jak nám bude proudit vzduch z klimatizace v místnosti, jestli se tady budeme cítit dobře nebo nebudeme cítit dobře, jestli budeme plýtvat nebo nebudeme. A takových analýz je celá řada, ale problém je v tom, že málo kdo je skutečně komplexně používá. Určitě je to jedno z témat do budoucna, které v tom stavebnictví bude mít, nebo je to jeden z trendů, který celosvětově se dostává na ty první místa vedle obecně životního prostředí, bezpečnosti práce a digitalizace, uplatnění některých technologií. Dneska se potýkáme s nedostatkem vody, mění se vůbec celá energetická koncepce, jak dopravit energii a kam a v jaké podobě. To všechno, neotvírají se nové lomy, jo, čili dochází základní stavební materiál. Jo, takže ta udržitelnost je téma, které prostě bude posilovat. My se třeba v zahraničí potkáváme při podávání nabídek s tím, že dopady na životní prostředí jsou jedním z hodnotících kritérií, speciálně ve Skandinávii je to běžně třeba 10-20% nabídkové ceny jsou dopady stavby na životní prostředí. Vím, že dneska už i při tvorbě projektů se začínají tam dávat při těch návrzích, tak se začíná zohledňovat téma právě této udržitelnosti a dopadu na životní prostředí. Takže to nás jako čeká velmi. Při přípravě na tuto diskuzi mě zaujalo ještě jedno dílčí téma, a to využití průmyslové výroby ve stavebnictví. A narazil jsem na to v případě čínské společnosti Broad Sustainable Building, která mimo jiné před 5 lety postavila mrakodrap o 57 patrech za pouhých 19 dní. Otázka, je stavebnictví na počátku nové éry, tedy využití tady té prefabrikované nebo modulární architektury v nějakém masovém měřítku? Tak to asi přímo na vás nebo nejvíc. Jich trošku řekl, že samozřejmě takovéhle projekty a výzvy se občas po světě vyskytují. My se v tomhle nemůžeme rovnat Číně. Možná bych to trošku připodobnil době ještě před revolucí, kdy prefabrikace byla jako významnou technologií, která se dovedla do nějakého stavu, měla nějaké svoje neduhy, ale aby se mohly takovéhle projekty realizovat, tak na to musí být celospolečenský poptávka na řešení nějaké situace. Jako před tou revolucí bylo potřeba přesunout stovky tisíc lidí někde z venkova k městům, založit nová města, tak v každém městě byla potřeba školka, škola, obchod, tak se dotvořila prefabrikace do té podoby, aby tyhle ty požadavky byly nebo mohly být vyřešeny jako velmi rychle. A dneska my se znova s tou technologií prefabrikace začínáme potkávat víc a víc. Myslíme si, že z té předrevoluční doby jde využít, lze si vzít to dobré, které, co tenkrát bylo dovyvinuto, ty různý nedostatky lze jaksi technicky odstranit a jsou témata, kde si myslíme, že ta prefabrikace svoje místo mít bude, jako může to být nějaké téma řešení nedostatku bytů, řekněme té nižší úrovně sociálního bydlení, dali by se tím zjednodušit stavby některých mostů a Je to téma, ale jako tomu čínské podobě se jako v tomhle tom nevyrovnáme. Že to je zatím jenom takový. Takhle že bychom to nebyli schopni postavit za 19 dní, taky asi zjednodušeně ta stavba vypadá asi jako když na sebe nastavíte stavební kontejnery, čili to jako samo o sobě není zase nic tak složité, to se dá vymyslet a udělat, ale to jsme potřebovali vědět, že takových projektů máme postavit v nějakém čase 50 a pak by to problém nebyl. My jsme na toto téma docela u nás citliví právě z té zkušenosti z minula, ale to, co vidíme ve světě, principiálně k té konvergenci strojírenství a stavebnictví opravdu dochází. My chceme dostat část těch stavebních procesů do hal, protože tam je umíme lépe kontrolovat, tam umíme
zajistit to, abychom nezatěžovali okolí po dlouhou dobu. Umíme to robotizovat, nicméně ta poptávka u nás skutečně není taková, jako je třeba jinde. Tím nechci říct, že všude jinde se takto bude stavět úplně všechno, to asi ne, ale u nás je to trochu slabší. Na druhou stranu rodinné domy takto principiálně stavíme. Je to zřejmě o tom typu staveb, který je proto vhodný, tak jak o tom hovořil tady pan kolega. To nemusí být jenom z betonu, nemusí to být jenom paneláky, že ty rodinné domy můžou být ze sendvičových dřevěných panelů. V Rakousku je populární kombinace dřeva a betonu. Čili těch variant je jako celá řada. Ono se možná i na tom trhu musí trošku potkat ta správná situace, kdy je, která i možná nastává u nás, kdy dramaticky rostou platy, zároveň je nedostatek dělnických kapacit, táhnou se nám ty přípravné fáze těch projektů, takže o to je potřeba více zkrátit tu realizaci a zároveň nám ty ceny bytů rostou někam do závratných výšin, takže tam prostě vzniká někde nějaký prostor pro to ten problém částečně vyřešit třeba tímhle tím způsobem. A jestliže jste hovořil o trvalé udržitelnosti, tak možná je to cesta k trvalé udržitelnosti toho procesu výstavby. Je to prostě jednodušší v tomto smyslu. Poslední otázka, poprosím každého z vás o odpověď. Jak se podle vás bude stavebnictví v Česku v dalších letech proměňovat a jak by podle vás mělo ideálně vypadat třeba za 20 let? Pane Boráče, začneme u vás. Jsem to schytal teda na začátek. Jsme včera se nad tím zamýšleli, já jsem strašně zvědavý, co bude za 5 let. Si vlastně nedokážu vůbec představit, co bude za 5 let. Si tady v podstatě budujeme takový trošku matrix. V souvislosti s tou digitalizací bavíme se tady o digitální technické mapě, bavíme se o vystavěném prostředí, kdy chceme mít v podstatě veškerý majetek digitalizovaný, abychom s tím majetkem uměli nakládat efektivně. Takže řekl bych, že vyvstane téma určitě nějaká ochrana dat, a to jenom ve stavebnictví, to bude si myslím, že velké téma, velký trend. Na druhou stranu si myslím, že to bude naopak o tom využívání těch dat. My dneska ty data víceméně snažíme se je stavět, snažíme se budovat ty data, vytvářet, snažíme se nějakým způsobem standardizovat, tak abychom je byli schopni využívat. A ta budoucnost je naopak jakoby v tom, jak ty data budeme umět využívat. To znamená bezobslužné řízení aut, dronů, možná uvědomte si, že opravdu budeme v tom Matrixu a všechny ty, řekněme, digitální přístroje a nástroje budou ty data umět využívat a jenom na nás, jak si vlastně řekneme, co je pro nás smysluplný a co ne. A tam teda se trošičku obávám, aby to trošku nesklouzlo. My máme 20 let je pro nás opravdu hodně dlouhá doba, ale to, co vidím, je změna role projektanta. Ten se změní v tom smyslu, že místo toho, aby manuálně vytvářel některé věci, tak přijde vyšší míra automatizace. Počítače budou partnerem projektantovi v tom vytváření optimálních variant. To znamená, projektant a architekt bude spíš v té úrovni člověka, který definuje okrajové podmínky a cíle toho projektu a ten software mu pak dá všechny varianty a zase role projektanta bude ty varianty vyhodnotit a vybrat tu správnou a pak případně dodat další věci, jako je estetika a tak dál. Ale počítač bude hrát výrazně vyšší roli v té sféře vlastně přinášení možných variant daného návrhu. To bude první věc. Na straně realizačních firem pak vidím minimálně částečný přechod k automatizaci, robotizaci, modulární výstavbě. Já si myslím, že za 20 let se stavebnictví oproti současnému stavu jako zásadně nezmění. Samozřejmě budou se používat ty technologie, o kterých jsme se tady bavili, ale myslím, že tak možná za těch 20 let se je podaří implementovat do té fáze, že budou používaný jaksi široce a v rámci celé společnosti.
a začne celé tohleto snažení začne přinášet nějaké ovoce. Takže tam já bych byl vcelku v klidu. Děkuji moc krát, pánové, za to, že jste si našli čas a současně jste se diskuze Hospodářských novin. Děkuji moc krát.